Tak čus, já vás zdravím u páté části série Far Cry 3 a dneska si teda dáme vedlejší úkoly, takže pokud se chcete dozvědět hlavní příběh, tak na tuhle tu část koukat nemusíte, to vám říkám takhle předem, protože tady se nepohneme v hlavní dějový lince, tady budeme dělat čistě vedlejší úkoly, takže jak říkám, pokud se tady jenom pro ten příběh, tak tady být nemusíte. Nicméně dneska si dáme vedlejší úkoly. A to je právě, já říkám vedlejší jakože všeobecně, ale vedlejší úkol není tábořiště jako úkol, že jo, ale já to tak prostě beru. Takže obsadíme nějaký ty tábořiště, to by bylo potřeba, potom ještě nějaký vysílací věže, aby jsme tady měli větší mapu, to je taky rozhodně potřeba, přece jenom jsme v Bad Townu a tak by se hodilo, kdyby jsme tady měli prozkoumanou mapu, aby jsme vlastně viděli celý ten Bad Town a vlastně všechny ty informace. Tak dále bychom si mohli třeba dát nějakou zkoušku rakiatu, hlavně vysílače, stanoviště a ještě taky něco málo si přivydělat, tak uděláme úkol schozených zásob, potom zase nějaký úkol typu musí zemřít a tak dále. Můžeme ještě zkusit vrače nožů, ale to mi zrovna moc nešlo, to jsem si zkoušel mimo záznam a moc dobře mi to nešlo. Vyhrál jsem, když jsem dal obtížnost začátečník za $50. Zkusil jsem experta a prohrál jsem prostě vochlup, asi tak, no tak vo čtvrtku jsem měl méně bodů než on, on měl nějakých 220 a já jsem měl 170, takže ale byl jsem blízko. Každopádně dáme si tady ty úkoly, jak jsem říkal, a jako první jdeme tady na vysílací věž, protože by bylo rozhodně potřeba to tady odhalit. A ještě bych taky měl udělat tu citlivost myši, protože jak tak na to koukám, tak pak je asi myš. Já to mám úplně na minimum, ty jo. No jo, no, tak to je, když natáčíte na YouTube na 30 fps a aby to nebylo tolik trhaný. No to mám úplně na minimum, normálně bych to měl asi tak v polovině, jo, ale protože to natáčím na YouTube, tak aby se na to dobře koukalo, tak na 30 fps a zároveň nízká citlivost myši, to k sobě patří, protože když nahráváte na 30 fps a máte hodně citlivou myš, tak se na to vůbec nedá koukat, jo, protože to by se strašně trhalo, ten obraz, když máte citlivou myš a ještě k tomu 30 fps, tak na to se fakt nedá koukat, takže proto jsem zadal takovouhle variantu a ještě jak jsem na to koukal, tak to bylo pořád takový, jakože bylo to OK, to jo, ta citlivost, ale ještě to chtělo trošičku poupravit. Ne, že by se na to nedalo koukat, to vůbec ne, to si nemyslím, full HD 30 fps, no jo. Ale ještě trošičku to chtělo, ale bylo to jinak OK, to se nemusíte bát, pokud jste neviděli ty části. A pokud se teda chcete dívat dozadu, tak se nemusíte bát, je to OK. Tak, máme se dostat k drogovým plantážím, ale to je hlavní příběh a to já dneska dělat nechci, jak už jsem říkal. Jo, ty věže jsou čím dál tím obtížnější, no, už je to takový Assassin's Creed style. No, oni se vlastně inspirovali, no. Kdyby to nedělal Ubisoft, tak už bych je považoval za kopírky. No nebo, to zas úplně ne, ale prostě bylo by to trošku jakože trošičku kopírovo, no ale tak Ubisoft dělá oboje stejné hry, tak jako jsou to stejný vývojáři, tak co jim jako mám vytknout. Jen doufám, že v příští části, nebo vlastně v tomto díle, to stihneme docela hodně, do těch 40 minut, možná dám víc minut, ale to už se mi nechce, protože ty díly chci vydávat častěji a ono to pak, díl se to renderuje, uploaduje a tak dále, znáte to, ne? Takže toho chci dneska splnit hodně. Jdeme na ten tábor teda. Je to hnedka tadyhle, není tady, jo, je tady zipline na druhou stranu, výborně, to jsem rád, že i ten zipline dávají takhle napravo. A není to jenom na jedné straně, tak máme v obchodech teďka dvě nové bouchačky, to jsou už takový ty speciální, co? Něco jako by plamenomet, i když to plamenomet není, ale byl to něco jako vrhač granátů. A já mám taky batoh plný. Já už vlastně mám všecko plný. Nefarmil jsem žádný kůže, jak si můžete všimnout, protože zatím mi stačí to, co mám. Ale můžeme si udělat sumky na munici, jo? Tygří kůže, no jo, to jsem sebral úplně náhodou. No tak to bylo, jak jsem lovil toho zlatýho tygra. On vlastně nebyl zlatý, jo, už jste někdy viděli zlatýho tygra. Živýho možná ne. Pak tady máme další sumky na munici, ale tak proč ne.
když to můžu dát, tak proč ne, prostě no. Máme ještě nějaký dovednosti, ještě předtím, než na to vlítneme. Ne, máme nula, ok, dobře. A on je ještě ožralý, jo, ten s tím raketometem. Tak to teda... to si zrovna vybral chvilku, když se chce ožrat, to jo, no. A dáme ten taky? Já budu bojovat tady proti opilcům, no tak to dám jak nic, tohle to bude úplně v pohodě. Tak, nejdřív vyřídíme potichu. Tak, no nebo potichu to zase úplně ne, ale spíš jakože s tumičem jsem myslel. Takže když se to pokazilo, i když mě odhalili a volají posily, tak mi to vůbec nevadí. Jenom jsem chtěl jakože potichu zabít i nahoře a takhle, no. Počkej! Ha! Výborně. Wow, wow, wow! Kam ty jdeš, prosím tě? Oni jsou všichni ožralí, no tak... Jako takhle, já chápu, jo. Ono je noc, už je pozdě a oni očekávali, že v pozdě spíš nejspíš nikdo nezaútočí. No jo, no ale... To nemůžou nikdy vědět, že v noci nikdo útočit nebude. Tak to vůbec nečekali spíš, no. Sakra, tak kde jsou ještě nějaký? Já tady vůbec... On hoří, tím molotovem se zapálil jenom on sám. Další ožrala tady. Jo, každý z těch pirátů musí nést flašku v ruce, to je... Nevím, no. Jsem ještě nezažil teda takhle. Takovýhle nemáky, ne? Tak jo, oni tam budou používat i ten lehký kulomet u toho jeepu, jo. Tak to potom jo. Jo, takhle, dobrý. Ono se někdy stane, že když mají ten molotov v ruce, tak já jim prostřím ten molotov a takhle většinou zapálí sebe. Proto teda. Čkej. Taky raketomet, jo. Na co ten raketomet mají, když ho vůbec nepoužívá? Já tady ten ožralej nebyl, takže to mohl klidně udělat. Že ten přijel jeepem, ale už mi došly náboje, tak použijeme AK. Tak použijeme AK, no proč ne? Tak, kde pak je ještě ten další? Tak, to byl poslední? Jo. Nice. To se bude asi stávat docela dost často, že tam budou takhle ožralí, co? A jestli jo, tak toto asi moc těžký nebude. Obademe hlavně ty specialisty, který mají ty raketomety a takhle, protože z nich může vypadat něco pěknýho, ne? I když já sám ty raketomety ani nemám zatím dostupný, ale možná bych mohl munici sebrat, abych si ji později nemusel kupovat, ne? Já nevím, jak to je. Když máte nějakou... Když prostě má raketomet a vy ho nemáte dostupný, tak můžete si sebrat ty náboje z něho aspoň? Já teď vůbec nevím. Podle mě asi ne. Podle mě ne, ale nevím, těžko říct. Čekat, je tady nějaký obchod, já bych teďka rád vysypal tašku, jo? Jo, tady, výborně. Protože já už to mám plný, ten batoh, a něco musím tady vysypat. Tak vyhrajeme, vysypeme nějaký ty žetony, karty, psí maso a tyhle ty blbosti, který nikdo nechce a který mají prodejní cenu zhruba $20 za cenu jednoho. No jo, sleva za cenu jednoho, co? Tak, koupíme si nějakou novou hračku. RPGčko a potom co je tohleto? Jo, to je granátomet. Ten bych mohl použít. Mám ho koupený vlastně, no dostupný už. Tak, ale co za to vyměním? Já bych asi vyměnil ten Dragunov, ten teďka moc nepoužívám v současné době, takže asi tak. A něco bych taky vylepšil, máme tady ty útoční pušky, jako je třeba AKčko, který používám nejčastěji. A mohl bych asi používat... Já bych asi spíš používal Famasku. Jak si můžete všimnout, tak přesnost je o něco větší než u toho Kalacha, vlastně celkově je to... Má větší kadenci, mobilitu, ráži a takhle, tak použijeme teda Famasku. A co bych na ní použil? Optický mířidla určitě, nebo reflexní. Jakože, co se teda týče vzdálenosti, tak nejlepší je tady ta optická mířidla, ale já s ní budu točit nablízko, tak mi bude stačit bohatě ten reflexní. To je vlastně takový ten Call of Duty style, když tady máte takovýhle ten rámeček a uprostřed toho máte červenou tečku. Takový Call of Duty style, no. Tak. Za Akanu a ještě můžeme prodloužit zásobník. Mám dolarů dost, tak proč to nedát? Čekat, já jsem chtěl prodloužit zásobník, ale jo, já to chtěl koupit. Tak. A nebo bych to mohl taky i vzhled změnit. Pouštní, džungle, ohniva a všechny ty skiny vypadají fakt pěkně, tyjo. To vypadá jak v CSGO. Čekat.
který vypadá. Titan trošku vypadá jak z CSGO, ale nebylo to na Famasce, to bylo, nevím, teďka nespomenu si. Abych asi dal tu džungli, ta se mi nejvíc líbí, ta džungle. Ať mám ty hračky taky nějak ozdobný. Dále bych ještě změnil vzhled na tom, na tý MP5-ce. Tady dáme... Tyjo, ta ohnivá vypadá fakt dobře tady na tom. Ne každý skin vypadá dobře na těch zbraních, jo? Záleží na tom, jaká zbraň to je. Takže koupíme ten ohnivej. No asi nebude potřeba nic kupovat, protože já už to vlastně mám díky těm věžím a... Není potřeba si to kupovat, no. I když to mě trošku štve, že to nemusím koupit a koupený už to mám. Jako vidíte, tady máte všude, máte. No jo, ale tak... Tak je to zbytečně lehký, když to nemusím kupovat. A to mě právě štve, ono je to ulehčený. Což nevím, jako když jsem to hrál před půl rokem, tak... Tam jsem si ty zbraně myslím, že kupoval. No... Od začátku ne, protože od začátku jsem tam měl dostupný nějaký, že jo, co jsem si sebral, ale... Jako... Já jsem si ty zbraně kupoval. Nejsem si úplně jistý, jo. A jako je to divný, no. Toulec na šípy. Zápalný šíp. Ne, díky. Zápalný šíp, to zatím není potřeba. Tak, teď se podíváme na další vedlejšák a dáme si třeba tenhle ten, když už ho tady máme. To bude lov zvířete. Použijte poskytnou brokovnici na určité místě k umrcení vzácného bůvola s jedním rohem pro místního vyspávače. Odměna 200 doláčů. Tak proč ne, ještě jsme to nedělali. Teda já jsem to dělal mimo záznam, jo, protože mě se to nenahrálo, ta část, to už jsem říkal. Takže tam bude vlastně brokovnice a já budu muset toho bůvola poznat. No je to jednorožec, ale původně to byl bůvol, no. Nemáme to ani daleko. Tady to ani nemusím stříhat, máme to jenom 150 metrů už. Je to v pohodě. Tak až bude v nouzi, tak takhle úplně vyskočím z toho auta, udělám pár přemetů. Tak, brokovnice, teďka bych to měl za něco vyměnit, což se mi zrovna moc nechce, jo, protože něco mi říká, že já si to... Že když to vyměním, tak já si to zapomenu vyměnit zpátky za tu věc, kterou jsem... Za kterou jsem to vyměnil. Ulovte brokovnici zácného bůvola s jedním rohem, OK, dobře. Měl by se teda nacházet někde v tady té oblasti, jako je to na té minimapě, takže... Někde v tom modrém území a nejlíp ho najdu teda fotoaparátem, myslím. No ale když bude třeba za rostlinama nebo třeba tady zatím, tak mi to neukáže. Což je docela blbý. Protože když si vzpomenete na Far Cry 1, jak tam byly ty brýle, ty přibližovací, jak jste vždycky zmáčkli B, jako brýle, to je logický, že jo, tak tam... Tam vám to ukazovalo, i když byl za stromem. Ale možná, že to ovlivní obtížnost, já si teďka nejsem jistý, vždycky jsem to hrál na normální. Protože i na tu normální obtížnost to byl extrém, ten Far Cry 1. I na normální to bylo fakt těžký někdy. Tady jsou to jenom ty klasický bůvolové, ale já hledám prostě toho vzácného a tu ho tady nevidím. A nebo bude právě jeden z tady těch a špatně jsem se koukal. Brzka, že by, tady ten? Ne, má dva rohy, má dva. Dva, ten druhý nešel vůbec vidět. Tenhle? Tenhle ten má jeden, hele. Ten druhý má ulomenej. Tak to je on. Očekal jsem, že se bude lišit. Teď doufám, že mě nesejme. Ty vole, Jason, ty nabíjíš? Kruci. Jak můžeš nabíjet, když ta brokovice má až 8 broků a ty nabíjíš po čtvrtým? Teď mě sundá. Jde po mně, no, to jsem. Jo, výborně. To se mi zdálo jako, že by byl nesmrtelný, jo, protože já po něm střílím. On sebou ani necukne, žádná krev, vůbec žádný známky zranění. A přijde mi to, jako by byl nesmrtelný. Tak to bychom měli. Tak to byl teda další vedlejšák. Nyní bychom mohli udělat třeba tenhle ten, tváře smrti, to je vedlejší úkol od
vlastně od těch civilistů, od těch rakiatů v Bad Townu. No. Za tady ten úkol dostaneme ale větší odměnu, tak proto na to jdu. Když to za ty normální vedlejší úkoly za to dostávám, tak zhruba 250 doláčů. Hey, Dennis? Jason, what did you find? The vision led me to the man in white. Ten dialog už se opakuje, to už říkal předtím tady to, takže já do toho klidně budu kecat. Ono se to vždycky... Dennis vždycky zavolá v tu chvíli, když já budu v Bad Townu. Ale už buď ticho, Dennis, já tady potřebuji spolupracovat, ať to můžu konečně dát tady u toho chlapíka. Wow. Okay, I'll be careful. I'm here. Thank you for talking to me. I have great respect for what you are doing. People here need to see that the pirates can be beaten, that they bleed like the rest of us, die like us. That is why I need you. What can I do? Take pictures of dead pirates outside the village. Why? So the villagers can see that they have nothing to fear. Vyfotografovat, jo? To je snad jedinej vedlejší úkol, kde nemám něco zabít. Kde mám pouze vyfotografovat. Tak to jo. A můžu si s nima dát rovnou selfie? Aspoň se budeme usmívat při tom fotografování, ne? Než když je mám takhle vyfotit tak nějaký špion, do novin, tak bych si s nima radši dal i selfie normálně. Ale Jason nemá, oni nemají sebou hřeben, no tak to je potom těžký. Tak, ale jakože odkaď vyfotit, já teda tomu totiž nerozumím, tady tomu. Já mám vyfotit, vyfoťte přepadené piráty a překažte, že boj není ještě ztracený. A ty piráti jsou... Já si pamatuju, že já jsem fotil naposled piráty, který byli mrtví. Jo. Čekaj, jak to, že to nemá reflexní mířidlo? Když já jsem na tu famasku kupoval to reflexní mířidlo za 300 babek. A já to nemám? To nechápu. To je nějaký divný. Když jsem to kupoval za 300 babek, jak to, že to nemám? Asi to bylo to druhý, ten koordinátor, nebo jak se to jmenuje. To je dost možný. Má to být někde tady v té oblasti, no. Takže předpokládám, že nejspíš mrtvej bude ten pirát. On tady bude někde ležet, no. Někde opřenej o skálu nebo takhle. Možný. Jo, oni budou mrtví, už si vzpomínám. Počkat, to je on? Ježišmarja, on ležel tady celou dobu. Já jsem ho úplně přehlíd. Protože on nemá na sobě červený hadry, tak já jsem zvyklý, že pirát má na sobě červený hadry a tenhle sen to nemá. Ten má ještě... To je jak islámista. Až na to, že není celý zahalený v tom hábitu. Tak jo. No, to byl teda jeden. A teďka ještě teda ty ostatní. Jak je to vůbec daleko, ty ostatní piráti? Máme to tady někde poblíž, no. To ani nemusím jezdit autem. No, tam jsem hned. A tady mám ho, no konečně. Tak, teďka na toho třetího, to už tak taky střihnu, ať nečekáme. Tady hele, už ho vidím, no sice nemá pokrývku hlavy v černým jako tamten, ale je to on. Dobrý, teďka zase zpátky za tím vesničanem, tam už budeme hned. Hotovo. I took the photos. Good. These will help them to see. Yes. Oh, beautiful work. Yes, Jason. I can't stop looking at them. Hey, come on. It's so good. So nice. I have to analyze these pictures in private before posting them. Excuse me. Somehow I don't think the photos are going up anytime soon. Musí ty fotky ještě zanalizovat. Maybe Dennis knows more about Hoyt.
Aha, jo, jasně, teďka mi zase bude volat Denis, jako vždycky. Každopádně, musí si ty fotky zanalyzovat. Mně je to jedno, dělej si s těma fotkama, co chceš, hlavně abych dostal svou odměnu, a to už jsem taky dostal. $500, to už je hodně tohleto, to je asi nejvíc, to je zatím nejvíc, kolik jsem dostal za nějaký úkol. Pak tady máme smyčka u pacifického pobřeží, a to je co vlastně? Tak to nevím. Jsou asi nějaký závody podle té ikonky, ne, nebo něco podobného. Možná, jo. Tak jsme tady, a když já teda vůbec nevím, co to je, tak se podíváme. Zvolte sásku 2.10. Jo, to bude asi nějaká ta jízda na čas. Mhm. Tak z začátku bych nechtěl začínat nějak z hurta, začneme pouze na tom nováčkovi. Když mi to půjde, tak samozřejmě dám expert. Tak, rychle nastup Jasona. Jo, nevím vůbec, jak to bude daleko. 32 tratí, jo, neboli 32 těch, no vy víte, těch dýmů, nebo těch kouřů vlastně a takhle. Uhni bůh, ale teď se mi se musíš spát do cesty, co? Tady to je jízda na čas, nemám čas na ty, na to tvoje blokování cesty. Už jsem. Nevadí, ale myslím si, že to stihnu. Nebudu koukat na to, kolikrát narazím, budu koukat akorát na to, kde ty světlice, nebo vlastně kde ten kouř je. Hlavně minimapu a takhle. A hlavně koukat na cestu, ale já to myslel jako, že nebudu koukat na to, kolikrát... Sakra, to se nezapočítalo, kolikrát narazím a takhle. Teď už jo, výborně, i když já jsem tím projel, ale ne úplně zprostředka, no. Honem. To vůbec nejede to auto. Pomalejší auto už mi dát nemohl. No jako jo, ono je rychlý, ale pomalu se to rozjíždí. Uhněte, paka. Wow, tady, vidím. Jo, počítalo se to výborně. Něco podobného jsem taky dělal i v GTA 3, tam jste měli taky nějaký ten závod, to byl hlavní úkol. Piráti jo, no tak ty si teda vybrali chvilku. Oni pojedou za mnou, to jsem si jistý. Vlastně v GTA 3 tam se závodili v městě, oni měli tři Porsche, abyste tam vždycky přijeli s takovou tretkou. No a jediný auto, který jste mohli mít v GTA 3 nejlepší, byl kabriolet. Potom už když jste byli v tom druhém městě, tak tam už byly třeba ty civilní auta, jakože ty na okrasu a takhle ty pěkný. Tak to máme teda. Vyhráli jsme $150, to bych klidně mohl. To bych klidně mohl dát i na experta, ale to se krátí čas, ne? Jo, no. Jenomže já nechci teďka. Oni mi ty dolary jsou stejně takový i... Neříkám, že úplně prd platný, ale... Vlastně za dolary si už asi toho moc nekoupím, jo. Protože já jsem čekal, že za dolary si budu hlavně kupovat zbraně. A ono ne. Já ty zbraně mám koupený už prostě... Díky věžím. Což mě trošku štve, protože je to easy takhle. Je to easy. Furt se to bude opakovat ten dialog, to je hrozný. Tak, jo, ale tady už se to vlastně, Ty jo, já to špatně pochopil, nebo ne? Aha, máte, ale to jsem kupoval, to nic. Taky mám. Tuhle stu jsem si nekupoval. A přesto ji tady mám, no. Ostřelovací pušky, ano, kupoval jsem jenom SVD Dragunov, tady tu už jsem si nekupoval a přesto ji tady mám. To mě štve prostě, to je easy, když to mám koupený, to si prostě můžu, to prostě mám veškerý zbraně už v páté části. To je easy, fakt. Já jsem to takhle nechtěl, no. Nevím, jak je to možné. Když jsem to hrál poprvé, tak ty zbraně jsem si samozřejmě kupoval. Nevím, proč je to tady takhle. Ty dolary, jako, na co mám ty dolary, když už ani nemusím nic moc kupovat? Jenom nějaký spotřební zboží a nějaký mapy, no, ale... Jako je to divný. Tak zkusíme nějakou mapu. Předmět Amanaki. Tato mapa ukazuje pozici sběratelských předmětů v oblasti Amanaki a na severním ostrově. Jo, tak to dáme. Co s těma dolarama mám asi jinýho dělat, když si nemusím kupovat zbraně a všechny je mám odemčený. Tato mapa ukazuje pozici truhel s kořistí v oblasti Amanaki na severním ostrově, to ne.
sběratelských předmětů v oblasti Bad Townu. No tak proč ne? Já to dám. A mohl bych si taky něco vyměnit. Takže co si dám? Čkat, já jsem si chtěl dát, jo. Na tu famasku jsem chtěl přece to reflexní mířidlo. No jo, já jsem ho asi nekoupil. No, dobrý, teď už ho tady mám. No a jinak to stačí zatím. Tak jo, co si dáme teďka? Takže v Bad Townu už tady uvidím ty sběratelské předměty, jo, no to těch tady teda fakt moc není. A stejně ty sběratelské předměty vidím všude, jakože ty diamanty, relikvie a takovýhle věci, no. Tak, co si dáme teď jako vedlejšák? Teď toho moc nemám už, co? Možná tady mám tohleto. Jo, tak dáme si nějaký ten obvoz, odvoz teda takhle, který jsem dělal teďka v tom autě, tak si dáme zase něco na té čtyřkolce, pokud to teda bude čtyřkolka, nebude to nějaký auto nebo takhle. Často to bývá čtyřkolka. Tak odvezeme nějaký zásoby na čas. Za to dostanu nejen dolary, ale dokonce i ty zkušenosti a zkušenosti právě potřebuju akcie, takže proč ne? Čtyřkolka to není, je to auto. Tak to bude trošku těžší, co? Protože auto není tak snadno řízený jako čtyřkolka. 500 zkušeností už, jo? Tak to jo, původně to bylo 200 pade nějak. Aha. Tady to nebude ani nějak moc dlouhý. Sice nejedu po cestě, jedu spíš takhle mezi těma stromama, což je právě to obtížnost. Že už to není jako, že jedete po silnici a je to vlastně easy a do ničeho tam ani nenarazíte nebo něco takového, to ne, ale teď už to prostě dali takhle do toho lesa. V uvozovkách lesa. Teď už zase po cestě. Kolik jich až se ještě bude? 15 seřin, no. No, těžký to není, no. To bych to musel hrát za toho experta, no. Tady už máme finální. Tak, díky za zásobičky. Dobrý, tady ještě zelený list, ten si vezmu. Ještě než odejdu, tak. A teďka si dáme co za další vedlejšák. Já bych teďka zkusil to vrhání nožů, co máme v Amanaki. Čeká, kde pak to přesně je? Tady máme Amanaki a zkusíme teda vrhání nožů. Já vám nevím, já jsem to zkoušel párkrát, asi třikrát, čtyřikrát jsem to zkoušel, moc mi to zrovna nešlo, šlo mi to až ke konci a na toho experta jakž takž, takže myslím si, že bych to dneska mohl zvládnout. Já doufám, že jo. Co to dopadne dobře, no. A když ne, tak nevadí. O nic nejde, jsou to jenom dolary. Hey, Dennis? Tak, zase budou kecat, samozřejmě, jako vždycky. Na to ale nemám čas. Tak, zkusíme dát zkušený. Nezačneme takhle z začátku. Ježiši, Denisi, drž hubu. No, 50 dolarů. No, 50 bodů, teda takhle. Takže já bych to trošku vysvětlil, tak. Střed terče, ten červený bod, dává stovku. To okolo dává pade. To modrý dává, teď se nejsem jistý, ono to dávalo víc, ne? A teď vůbec nevím. Mimo terč nejsou žádný body. A tamhle máme indikátor a já to musím dát někam k tomu zelenému. Nemám to dát přesně do toho zeleného, to ne. Ale někam k tomu. A jestli to bude do toho červeného, jo, ono je to docela citlivý, takže to budu muset nějak vyladit. Počkej. No, nic moc, no. Ale já to dám.
Dělej, házej. No, takhle do středu, jo. Zásah do pole, gratuluju. Tak, teď hážu já, uhni. Teďka hlavně, abych se trefil, ono tomu taky musím trošku i namířit, vidíte, že on dejchá a... A to už bylo moc, to už jsem přetáhnul. Tak já jsem si říkal, že když to nebudu držet dlouho, že zase hodím malou, no. To je jakoby síla... To je jakoby síla toho hodu, ještě máme 3 nože. 25, sakra. To stejný co předtím. Dělej, házej. Taky 25, ale vedeš, krucina, to už nemůžu zachránit. Možná to můžu zachránit tím, že dvakrát se trefím do středu, přesně. Nebo tak. To nevím, jestli dám. 25, teď to bylo lepší teď. Ježíši. $100 jsem prohrál, no nevadí. Tak ještě jednou to zkusíme, to není možný tady to. Dáme znova zkušenýho. Házej. 100 hned ze začátku, tak ten se předved. I když to úplně přesně do toho středu nebylo, to si můžete všimnout, jo. To je jenom takový menší bug. 50, no ale už to bylo lepší. O něco, jenom o trošku, no. Zase 100. A přitom to není úplně do toho středu terče, to je podvod. On dostane 100, když se tam ani netrefí. A to je bug, no. A 100! Bravo. Dělej, házej. 25. Tak, teď zas já. Ještě máme 3 nože. S tím to taky počítám ještě. No zase 100. Je tak takhle. Já nemířím úplně přesně do terče, ale já mířím nad ten střed, na ten červený bod. 25, ale je to vyrovnaný. 200 pade oba. Čekat. Zase 100. Manželka mě zabije. To je ze Simpsonu, ne? V Simpsonovi ve filmu, jak tam Homer jede na tom chopru, na tý motorce tam. Vyhraje auto. A ten chlap do pytle, manželky mě zabijou. Tím, že prohrál to auto. A 50! Nevadí, stejně jsem vyhrál. To už jsem trošku to, no to už jsem byl trošku zbrklej. $200 jsem vyhrál, ale navíc mám jenom 100, protože 100 jsem prohrál už předtím. Ne, dík. Ještě jednou ne. Už mi to stačilo. Tak, co si dáme teď? Tady máme další takovýhle závod na čas, to zatím dělat nechci, za to nedostáváme žádný XPčka právě. Takže já bych chtěl... Spíše... Tohle. Dělat likvidaci, to mě celkem baví tady to. Za to dostáváme i zkušenosti, takže... To určitě budu chtít dát. Tam bude vlastně takový jeden z těch pirátů a problém je v tom, že... Občas toho piráta budu muset zabít jenom nožem, a nebo nožem taky, ale celou tu dobu to mám udělat bez odhalení. Někdy, ne vždycky, no. Já jsem tam nechal ten plamenomet, já jsem si ho zapomněl vyměnit, no to nevadí, si jsem ho nechtěl. Aha, tak jenom dolary, jo. No ale vlastně XPčka dostávám za ty zabití, takže to ještě něco málo z toho bude. Takže zabít ho nožem. No jasně. Docela daleko. Už zase, kde jinde by to asi mohlo být než daleko, co? No jo. Proč to takhle musí být ve všech hrách. Jsme na místě teda. Najděte velitele, zabijte jej nožem nebo likvidací. Už mě odhalili, já vím. Ale hlavní je to... Jo, to už je on ten velitel. Už jo, on se vždycky schovával v katrči nebo takhle. Hotovo. To bylo ale rychlý, co? Tak to jsem vůbec nečekal, že to stihnu takhle rychle, jo, no tak... On ten velitel byl vždycky většinou schovaný v katrči, nebo byl třeba někde nahoře, nebo tak, jo. No ale dobrý. Tak aspoň to máme rychle splněný. To je dobře, ještě teda postřílím, když už jsem tady. No to je tak všechno. Ještě jeden nahoře je tady.
Vylez, ať tě vidím. Tady seš. A on mě ještě praští tou brokovnicí, já jsem udělal likvidaci, nevyšlo to. Nevadí, tak to bysme měli další věc. Jde to celkem rychle, co ty úkoly? Teďka, jo, já jsem chtěl ještě hlavně ty tábořiště. Na ty jsem úplně zapomněl. Teď který ale? Mohl bych udělat tyhle cty, který už tady vlastně... Který mám blízko toho vysílače a který vlastně máme v odhalení té mapy, protože to by bylo docela potřeba udělat tam, kde to máme odhalený tu mapu, tak aby to bylo, aby to území bylo vlastně celý naše. Ne jakože celý ostrov náš, ne celá mapa naše, ale vlastně to území, kde máme odhalenou mapu, tak tam, aby jsme neměli žádný piráty a takhle. Takže uděláme nějaký stanoviště teďka a tím už to asi ukončíme, protože nechci to točit nějak moc dlouho, uděláme už ke konci stanoviště a nevím, kolik těch stanoviští udělám. Asi 5. Ještě tak se stříhám, no, uvidím. Tak jsme tady, já bych radši chtěl použít ten granátomet, když už ho mám, ať ho použiju a ať ho netám zbytečně, tak použijeme granátomet. Tam oni mají ještě v kleci medvěda, toho bych mohl vypustit, aby mě trošku pomohl pozabíjet, ale to nebude potřeba, protože budu mít granátomet. Určitě jich tady bude víc. Není možný, že by jich bylo takhle málo. Možná jo, možná ne. Počítám s tím, že jich tu bude mnohem víc. Tak jdem na to, já vzbudím pozornost a teďka přemýšlím, jak tu pozornost vzbudím. To ještě takhle obejdu, ať se podíváme, kolik jich tu je. Třeba jich tu je víc. Tady máme díru. To ten věskní medvě takovej, aha. Tak jo, jako první začneme hlídkou. Oni mají vždycky ty raketomety a takhle a... To bylo takhle moc blízko, jo. To jsem přemýšlel, jestli to vůbec mám udělat, jestli mám vystřelit nebo ne, aby to náhodou nezasáhlo i mě ten výbuch. A naštěstí, jak se ukázalo, tak ani ne. Dělej, nabito. Tam z toho máme poslední. Jasně, posily. Čekat, já na ní skočím, to bude lepší. A krucik, takový kousek. Ježiši, ne. To nemám rád, když já jsem takhle blízko a nemůžu vystřelit s tím nic. Teď už jsou tady ty posily, no, tak nevadí. Já nemám už injekce, to už jsem nevyplácal. Další. Už bude hračka. A jejda, heleme se, kdo tady přijíždí. Co to takhle molotovým zapálím, tak asi ne. Do tohohle z toho už nemám ani hračky. Nemám do toho náboje. Čekat mé, jo, tak pojď ven, já tě nakonec pustím. A hlavně neutoč jako první na mě, prosím tě. No, takhle dva na jednou, double kill. Kde je ten medvěd, sakra? No, on bude po mně, tak to jsem přesně nechtěl. Ach jo. Méďo, méďo, ty to vedeš. Samozřejmě, bude furt utočit po mně. No jo, no jo. Já potřebuji injekce, takhle to trvá 100 let, než to ošetřím a než vlastně vyndám ten náboj. 7 jich můžu mít maximálně, jo. Dělej, obaž to. Nábojů do granátometu by se hodilo sice trošku víc, ale nevadí. Oni se ještě kryjou před tím medvědem, jo. A poslední. Tak, teda včetně medvěda, ale toho nepoužívám jako člověk, toho přece nepočítám. Výborně, to bychom měli. 500 zkušeností, paráda. Ještě tady toho oberu teda. No jasně, medvěd ještě na konci. Nech mě bejt. Dej mi kůži, když už seš tady. Výborně, tady máme na další vedlejší úkol a to je lovecká sezóna, když mám zase ulovit nějaký vzácný zvíře, ale to dělat nechci. Teďka chci dělat další stanoviště. A oni už tady přijíždí ty civilisti. No jo, rakijati se hnedka se tam musí hrnout, takmile něco obsadím, co? No jo, to jsou celý rakijati, no.
Tak, teďka bychom si dali tenhle, tohle stanoviště do Kivalsa. Ať to máme vlastně, ať to máme tady to celý čistý. Takhle zleva začnu až vlastně po pravý straně, no. Takhle jakože zleva doprava začneme. Tak, ještě uděláme další stanoviště a to když tak střihnu zase, než tam půjdem. Au. Nevadí, tak. Použijeme zase granátomet. Teďka jsem si doplnil zbraně tady u doktora Enharta, tam vlastně v tom skladu. Nemám teda těch nábojů tolik, no, mám jich jenom 8. Jsou teda takový, jenom prostě 8 těch střel, no. Nevím, jak tomu mám říkat, 8 munice, nebo prostě těch 8 granátů, co se tam používá, já nevím, jak tomu mám jako obecně říkat. Jdeme na to. Nemá cenu, abych to tady nějak zdržoval. Prostě tam takhle vlítnu, postřídím to tam všecko a jako vždycky. Tak onem, přebí to. Oni si mě doteďka ani nevšimli, jo. Stojím přímo naproti ním a nic. Já chápu, byl jsem tady napůl schovaný tady zatím, ale to nic nemění na tom, že byste mě... Dobrý, čekej. On to pomalu nabíjí, no, to je... A přitom to nemůžu nabíjet při běhu. Všechny zbraně ostatní, jo, ale tady to jakože... Jakože můžu, ale on to přeruší, on to prostě nenabije celý. Nabije to třeba jenom jednou. Když já tam potřebuju těch střel třeba víc. Jo, to je pes, aha, já jsem si říkal, kdo tam je. To je francouzský buldoček. Jo, počkat, jo. I pes se počítá jako, jakožto člověk k tomu, abych to obsadil. Tak to jo. Tak, podíváme se tady na dovednosti. Třece něco musím mít, nějaký nový dovednostní bod. Jenom dva, jo. Na to, že jsem splnil tolik vedlejších úkolů, tak to jsem dostal málo, co? Ale tak polovina vedlejších úkolů, který jsem dělal, tak jsem dostal jenom ty doláče. Škoda. Střílejte jednou rukou při používání lan, to ne, to zatím není potřeba takhle na začátku hry. Vydržíte pod vodou déle, taky není potřeba. Můžete nabít vlastně při míření. Taky nějak moc není potřeba, spíš něco jinačího by to chtělo. Bez léku podržte Q, poskytněte si tak první pomoc a vylečte tak 3 sloty zdraví. Mně by se hodili spíš 4 sloty zdraví, abych to nemusel furt dávat tu injekci. Tohle, léčivé injekce obnoví 4 sloty zdraví. To chci. Už mě furt nudí, jak to furt musím dávat. Jednou to dám tu injekci, vylečí to 2. Musím to dát zase. Vylečí to 2. Teďka už to vylečí všechny 4. To přesně potřebuju. Dále tady máme, spojte dohromady několik po sobě jdoucích likvidací. 10x více XPček za zřetězené zabití. To je vlastně, když dám likvidaci a postupně zabijím likvidačkou, až když to může být třeba 4násobná. Tady to uvidíte v ukázce. Jeden, druhý a takhle za sebou vlastně. Jo. To se mi celkem dařilo, když jsem to hrál bez kamery před půl rokem. Celkem jo, no. Počkat, zase nové dovednostní bot, jo? No to se mi ukázalo brzo teda, už jsem ho dávno utratil. Tak, a poslední tábořiště bychom si dali, který asi tak? Až tady. Tady vlastně ještě, takhle od zhora začneme. Nejdřív zleva, pak od zhora. Tak začneme tímhle s tím, anebo že bychom udělali... Ne, uděláme to tábořiště, to bude lepší. Tak já se portnu co nejblíž tam. Tak, jsme tady. A nyní bych to teda chtěl udělat tak, aby oni nestihli zavolat posily, takže bych jim nejradši ten alarm strhnul, aby to vlastně bylo lepší a... Tyjo, teďka to bylo hodně těsný. Já jsem čekal, že se otočí, když jsem tam ten kámen hodil, tak co mu je? Dobrý, už je to v pohodě. Ale já bych ho mohl rovnou i kuchnout, co? Zkusím to, já to risknu. Dobrý, snad mě nikdo nezahlídne, už se teda pomalu blížilo. Takhle ho dám radši za ty krabice, až si toho nikdo nevšimne, jo, ale dobrý. Tak, super. Já to nějak obejdu tady. Já nechci, aby zavolali ty posily, pakhle to bude akorát to. Takhle je to takový divný. Čekat, ale kde oni to přesně mají? Jo, on je ještě jeden za mnou, jo, tamhle. Ježíš Maria, naštěstí mám MP5 s tlumičem, no.
A nikdo nic neví. A sakra, tam je ještě jeden. Ty ho rychle než mě prozradí. Výborně, kdyby vystřelil, tak už by to prozradil, jo, ale naštěstí ještě nevystřelil, naštěstí byl tak blbej a nezmáčknul to. Oni už asi něco tuší, ty piráti. Rychle, rychle, rychle. Tak, poplach už je vyřazený. Psi, pojďte ven, pojďte mi trošku helpnout proti ním. No a teďka už můžu vzbudit pozornost, ať už mi je to jedno, hlavně, že jsem odřídil ten alarm. Bacha! Ty jo, to takový molotovy jo, aha, opičáci. Já je používal taky předtím. Dobře, no jak chcete. Ty jo, oni nejsou jenom v tom tábořišti, ale musí být i tady. Oni musí být prostě i za mnou vždycky, po každý. To je nenormální tohle. No, ještě tady schořím, já tady chcípnu. Dělej, dobrý, výborně, aspoň mi to vylečí ty 4 sloty zdraví, což je takhle mnohem lepší, než to bylo předtím. Původně jsem to totiž musel dávat furt to léčení a bylo to fakt otravný. Ty molotovy, no naštěstí, no, oni dneska nejsou ožralí a já jsem si říkal, že jsou nějaký hbitější než předtím. Jo, super, tak tohle co celkem šlo. Zašlo ty výbuchy, podívejte se, tady to všude hoří. Ty jo. Takže tohle to by teda bylo všechno pro dnešní epizodu, dneska jsme udělali vedlejší úkoly, který podle mě nestály za nic. Protože dostávám jenom dolary a za ty dolary už si teda moc toho nekoupím. Za ty dolary si koupím jenom tak možná upgrade na ty zbraně, mapy a manaky a takhle, tady ty věci, munice a tyhle ty věci, když radši bych si ty zbraně kupoval, jak už jsem říkal, ale prostě to udělali takhle jednoduchý. Ubisoft, no. Takže tak. Takže já vám děkuji za sledování, v popisku videa máte odkaz na facebookovou stránku, kde bych byl opravdu moc rád, kdybyste tam dali palec nahoru, pokud se chcete dozvědět o víc informacích, co připravuju na kanále a tak dále. Takže já vám děkuji. Podle mě ty vedlejší úkoly teďka nestály za nic moc, no ale naštěstí to nebylo tak strašný. A příště už ty vedlejší úkoly asi dělat nebudu, protože celkem je to takový... Zdá se mi to takový nudný, no, ty vedlejší úkoly. Nevím teda jak vám, popřípadě to napište do komentářů, nezapomeňte taky video dát like. Napište nějaký komentář, ať si mám co počíst. A my se uvidíme zase příště. Příště budeme dělat teda hlavní dílovou linku, půjdeme na ty drogy, které máme podpálit. Takže si hnedka připravím plamenomet. A půjdeme rovnou tam. Jo, počkat, to už teďka jako možná vysvětluje. Když jsem dostal za úkol, abych podpálil tu marihuanu tam, tak on mi ten plamenomet rovnou dal, abych to tím udělal, tím plamenometem. Tak proto jsem ho měl vlastně v ruce. Aha, tak už jo, už to dává smysl. Ten úkol vlastně, on mi ten... Jakoby ten Willis, on mi ten plamenomet vlastně dal, no. Tak už vím, já jsem si rovnou nemohl vzpomenout. Takže tak, v popisku videa máte ten odkaz, já se sami loučím. Mějte se, díky za sledování a my se uvidíme příště. Čau.